Přešlo mis 2019. Novou českou mis pro rok 2019 se stává dívka s číslem 6, Bára Hodačová. Předá vítězce, tedy Margot Hodačové, za společnost Hyundai, pane Pavel Tomášek. Dále je zde loučena odběr zboží, který předává za společnost Xiaomi jednatelka této společnosti, paní Zuzana Fantová. K tomu také vítězka získá dovolenou od společnosti Pantu v hodnotě 50 000 Kč, poukaz od společnosti Fáze, poukaz na sportovní vedení.